Sušení prádla přírodní cestou je dobré pro prádlo, pro životní prostředí a rovněž vám šetří peníze. Otočný sušák Lift Automatic Advance se snadno ovládá pomocí systému Easy Lift, který je bezproblémově nastavitelný na vaši ideální pracovní výšku a šňůry na sušáku jsou vždy napnuté, což je ideální k provětrání polštářů a ložního prádla v nejnižší poloze. Ramena sušáku se hladce otáčejí i tehdy, pokud je sušák plný mokrého prádla, takže nemusíte chodit s košem prádla okolo sušáku. Je vybaven vysoce kvalitními prádelními šňůrami s odolností proti UV záření a s nesklouzavým profilem a jednotlivé šňůry mohou být jednoduše vyměněny. A sušák Lift Automatic Advance je vhodný do každého počasí a je vysoce stabilní. Samostatné šňůry lze snadno vyměnit. Všechna ramena jsou opatřena speciálními otvory na ramínka, to je ideální k sušení velmi jemného prádla. Je zde dostatek prostoru pro prádlo celé rodiny. Sušák Lift Automatic Advance se ve většině případů dodává s kovovým držákem do země nebo umělohmotným držákem do betonu, takže na zahradě nebo na terase nebudete mít žádnou překážku. Tento kovový i umělohmotný držák se dodává i samostatně. Součástí je i kryt do každého počasí a vak na prádelní kolíčky do každého počasí. Samostatně lze zakoupit i široký sortiment dalšího užitečného příslušenství.